Zapaluj oheň severní, oheň síly. Jehož zákony jsou: buď odvážný, buď silný, buď mlčenlivý. Zapaluj oheň východní, oheň pravdy. Jehož zákony jsou: buď skromný, buď poctivý, mluv pravdu. Zapaluj oheň jižní, oheň krásy. Jehož zákony jsou: buď čistý, buď přímý, buď pořádný a mluv pravdu. Zapaluj oheň západní, oheň lásky. Jehož zákony jsou: buď laskavý, buď přátelský a pomáhaj slabší. Budeš dnes na tím palice. Doufám, že držíš tak, aby nám dával cestou dáři